Ahoj, já jsem Green Runner a dneska bych vám chtěl ukázat taky redstone obvod na X-ray a bez hacku, že ještě vidíte pod sebou tunely a tak a nepotřebujete k tomu žádný hack. Najdete si nějaký místo, kde to chcete udělat, nemusí taky velký, jde to prostě do těch jeskyni a budete potřebovat TNT, sticky pistony, 2 TNTčka, 2 sticky pistony, potom redstone a redstone páčku, to je všechno. Pozejte si díry 2 bloky hlubokou, 3 bloky dlouhou, 1 sem a 1 sem, takhle. Vlezete si, taky doprava ten výklenek, tak to si vlezete, dáte 2 sticky pistony od sebe, 2 TNTčka, odletíte pryč, no pokud máte to takhle to je jedno, pokud máte kreativ. A takhle důležitá věc, redstone musí být 1 blok od té díry, jinak se vám TNT dělá bumbac, TNT se vybouchne. A takhle redstone obvod hotový. Vlezete si sem, aktivujete a vidíte všude, úplně všude. A funguje to i na přežití. A to je asi všechno, co bych vám chtěl ukázat. Takže můžete dávat lajky, nevím, co ještě si můžete dělat. Hlavně ne dislajky. Takže děkuji a čau.